Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. V období před Vánocemi se každoročně v Klatovech koná klášterní bazar. Jeho výtěžek je vždy darován na dobrou věc a ani letos tomu nebylo jinak. Peníze, které se na konci roku 2021 vybraly, ať už prodejem nebo příspěvkem na bankovní účet, byly teď předány symbolickým šekem pro Diakonii Západ. Dnes byl předán výtěžek z klášterního bazaru a dosáhl výše téměř 100 000 korun, což v té době, kdy vlastně jsme ani nevěděli, zda budeme moci klášterní bazar udělat, je, myslím si, věc nevídaná a patří za to obrovské poděkování všem, kdo přispěli. Stacionář Kvítek pro osoby s postižením je jedna ze sociálních služeb Diakonie Západ. Tady v Klatovech sídlí na Plánické ulici a služby jsou určeny dospělým lidem s mentálním znevýhodněním nebo s lehčíma poruchama autistického spektra. Výtěžek z 11. ročníku klatovského klášterního bazaru bude použit na obnovu, rekonstrukci cvičné kuchyně pro naše klienty. Ve stacionáři Kvítek naši klienti potřebují vlastně permanentní pomoc a podporu i při běžných všedních činnostech. Tou všední činností je například i vaření čaje, kávy nebo třeba udělání si svačiny nebo oběda. A ta nová cvičná kuchyň právě slouží k tomu, aby zaměstnanci mohli kvalitně poskytovat tu pomoc a podporu při vaření a současně, aby se i klienti zdokonalovali a byli čím dál tím víc soběstačnější a dokázali se o sebe lépe postarat. Oficiální uvedení cvičné kuchyně do provozu a její křest se bude konat začátkem dubna. Současně bych chtěla poděkovat všem, kteří přispěli na transparentní účet a podařilo se nám vybrat neuvěřitelných 97 000 korun. Klatovský klášterní bazar je jedna z akcí, které se konají v rámci projektu Klatovy zdravé město. A jsem rád, že ta záležitost bude sloužit, že cvičná kuchyně určitě najde své využití. Chcete znát dění z vašeho regionu? Sledujte Televizi Film Pro. Zprávy od Plzně jihu až po Šumavu, bez bulváru a politiky. Jsme tam, kde se děje něco zajímavého. To, co bych tak asi vzkázal divákům Televize Film Pro. Mějte se dobře, mějte se rádi a buďte zdraví. Prostřednictvím internetu se můžete dívat kdykoliv a kdekoliv. Jsme s vámi v každé době. Televize Film Pro.